Dobrý den, sledujete pořad Host dne. Pozvání tentokrát přijal pražský radní pro oblast školství, sportu, vědy a podpory podnikání. Vít Čimral z Pirátské strany. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste navázal na agendu Ireny Robkové, vaší předchůdkyně ze sociální demokracie. Řekněte na úvod, co budete dělat jinak než ona a v čem naopak na její práci chcete navázat? Paní Robková tu práci zahájila velmi dobře. Její agenda i tu finanční alokaci, kterou dokázala dostat do rozpočtu školství, to je všechno, co se dá velmi dobře navázat a chceme pouze rozvíjet to, co ona zahájila. My máme pochopitelně ještě tu výhodu, že se v rámci koalice shodneme na tom, že vzdělávání a školství je tou pražskou prioritou. Proto budeme dále navyšovat prostředky, například na posílení platů učitelů v Praze. Budeme dále rozvíjet programy, které jsou ať už pro podporu odborného nebo všeobecného vzdělávání. A budeme se i více zaměřovat na podporu napříč v základním, středním a vysokým školstvím. Praha vyčlenila na investice přes 18 miliard korun. Nicméně až v těchto dnech, možná právě dnes, by se měli sejít radní a rozhodovat o tom, kolik z těch peněz poputuje na jednotlivé projekty. Tak řekněte, kolik z těch 18 miliard korun budete prosazovat, aby přišlo právě do té vaší problematiky? To bude stále předmětem jednání. My dnes jako rada máme výjezdní zasedání ve Stěnicích, kde se vlastně budeme dohadovat o tom, které ty priority na letos určíme. Týká se to hlavně investic, které projekty vlastně můžeme zahájit, na které alokovat ty největší rozpočtové částky. Do čeho například budete chtít investovat v té oblasti školství? Plánují se nějaké rekonstrukce například? Určitě těch položek je tam mnoho. Zároveň ale třeba vlastně začít stavět nové školy, a to hlavně v těch okrajových městských částech. To znamená, už máme projekty připravené na výstavbu základních škol, například v Kolodějích, v Kolovratech, v Přezíněvci nebo v Šeberově. Když jsme u školství, tak vy se chcete zaměřit na rozvoj alternativního školství v Praze, tak co si pod tím diváci mají představit? Těch forem alternativního školství je mnoho. Jedná se vlastně od takové rozšíření toho běžného proudu, takového toho modelu, který tady vznikl ještě za Rakouska-Uherska, té frontální výuky. My se chceme více propojovat se školami, které dělají různé projektové, případně tandemové, týmové vyučování. To znamená, děti už nesedí klasicky v těch lavicích a neposlouchají učitele, ale je to více o diskuzi, o tom, že vznikají malé týmy studentů nebo žáků, které společně řeší nějaký problém nebo vlastně tvoří nějaký projekt. Je to tedy nějaký moderní způsob vyučování? Možná vnímáte to jako slabinu českého školství nebo možná i toho pražského, že je v něčem, v nějakém ohledu zkostnatělé, že právě až nyní se přistupuje k těmto metodám? Já to spíše beru jako příležitost. To znamená, my budeme budovat na tom, co se tady vytvořilo v těch uplynulých 150 letech a nyní budeme ten model rozšiřovat i na další praktické procesy, které už známe například z Finska, ze Skandinávie nebo z Velké Británie. Můžeme například konkrétně přiblížit, co tedy žáky v takovýchto alternativních školách konkrétně bude čekat? Zase to záleží na tom modelu, který zvolíme. Máme tady v Praze už vlastně například základní školu na Bránku na Praze 12, která volí takzvanou Montessori výuku. Zároveň nám funguje Waldorfské liceum, které se zaobírá se jiným směrem. Těch vzdělávacích forem je mnoho a právě to, abychom do spektra pražského vzdělávání jich dostali co nejvíce, abychom rodičům nabídli tu možnost poslat své dítě vlastně do školy, která jim nejlépe vyhovuje podle toho, co oni si myslí, že je nejlepší pro své dítě. To je základ naší politiky pro toto volební období. Chcete se také zaměřit na podporu sportu ve školách, tak jak konkrétně? Chtěli bychom posílit vlastně výuku tělocviku ve spolupráci s MŠMT. Chceme rozšířit dotaci hodinovou, která jde na tělocvik. Zároveň pochopitelně chceme rekonstruovat tělocvičny, rozšířovat sportoviště, která jsou tělocvičen. Například nyní jednáme s Prahou 10 o výstavbě nové tělocvičny u základní školy brigádníků na pozemku Solidarity. Takže těch projektů je mnoho. Jde vlastně o to vhodně spojit, ať už finančně nebo projektově, právě investice, které jdou do školství a do sportu. Vy jste zmínil, že chcete podpořit tu hodinovou dotaci, tedy hodin tělocviku, tak možná pro diváky, jak je ta současná hodinová dotace a nakolik by se podle vás měla navýšit?
Tak běžně se tělocvik učí vlastně 2 hodiny v týdnu. Některé sportovní školy, sportovní gymnázie to rozšiřují na 3-4 hodiny. MŠMT to má projekt vlastně hodina pohybu navíc. Ta hodina pohybu může vypadat různým způsobem, jde ale mě o to, abychom ji vlastně vtěsnali už do toho nyní už tak nabitého rozvrhu školáků. Takže my plánujeme například dotovat vlastně hodiny bruslení nebo plavání pro školáky a tímhletím rozvíjet jim i jejich motorické schopnosti vlastně nad rámec té běžné výuky tělocviku. Jak jsou na tom vlastně dnešní děti? Když se podíváme právě na ty jejich motorické schopnosti, na to, jakým způsobem vlastně fungují, jak ve škole, tak doma, protože žijeme v době, kdy děti často sedí u počítačů a dávají tomu přednost, než aby šli ven. Tak existují některé statistiky, například Českého olympijského výboru, který vlastně plošně testuje motorické schopnosti dětí a ukazuje se, že pochopitelně to pohybové, když nemáme pohybovou aktivitu, tak ty naše návyky nějakým způsobem ochabují. Tady ve městě pochopitelně to musíme nějak čelit, a to právě otevírání veřejných sportovišť, snažit se propojovat vlastně i městskou dopravu jinými způsoby, než třeba individuální automobilovou dopravou, ale tak, aby dítě vlastně mohlo bezpečně vyjít z domu, dorazit na sportoviště, nejenom s maminkou v autě, ale městskou hromadnou dopravou na kole a podobně. Ve chvíli, kdy podle určitých statistik ochabujete ty motorické funkce od dnešních dětí, tak je ta hodina, dotace té hodiny týdně sportu navíc dostatečná podle vás? Tak pochopitelně to není jenom o té hodině. Je to o tom, abychom trošku změnili návyky v průběhu týdne. Ale pokud se dítě už vlastně od první třídy učí, že pohyb je běžnou součástí dne a měl by být nejenom ve škole, ale ve volném čase, tak to pomůže k tomu, abychom udrželi město také, jaké chceme. To znamená, aby bylo zdravé. Zdraví obyvatel se nepočítá pouze od počtu stromů, které vysadíme, ale i pochopitelně od toho, jak moc se jeho obyvatelé pohybují. Vy máte na starosti také podnikání v Praze. No a v této oblasti se chcete zaměřit na podporu malého a středního podnikání, tak řekněte, jak konkrétně. Například s Czech Investem a Hospodářskou komorou připravujeme takový jednotný kontaktní bod, kde by začínající podnikatel vlastně mohl přijít a naučit se ty první kroky, které administrativně či finančně vedou k založení firmy a k jejímu nastartování. Tato kancelář by vlastně měla sloužit jak domácím, tak zahraničním podnikatelům. To znamená, měla by být English friendly a mělo by být user friendly. Od kdy by měla fungovat? Kde? Ideálně bychom ji chtěli spustit na podzim tohoto roku. Nakolik její zřízení město vyjde a proč si myslíte, že je právě taková kancelář pro podnikatele v Praze důležitá? A ta finanční alokace je tam relativně malá, pohybuje se maximálně v řádek jednotek milionů korun. My dohadujeme využití prostor, které už nyní nabízí Hospodářská komora. Pochopitelně ten servis by byl zase koncipovaný ve spolupráci s Czech Investem, to znamená, ty služby byly sdílené a tím pádem pro pražský rozpočet by to bylo relativně malá částka. Ale je to vlastně o tom, abychom mezi malé a střední podnikatele dostali tu zprávu o tom, že se Praha jako město chce starat o lidi, kteří se chtějí pustit do něčeho tak relativně nebezpečného a odvážného, jako je právě soukromé podnikání. Ještě jenom na závěr možná řekněte ty prostory, které vám tady poskytne Hospodářská komora, kam by mohli podnikatelé tedy docházet v budoucnosti. Mm-hmm. Budou to určitě prostory v centru, hovoříme teď v několika lokalitách, vlastně v okolí Staroměstského náměstí či v okolí Opletalové ulice. Říká pražský radní Víči Mral z Pirátské strany. Díky, že jste přišel. Děkuju, naschledanou.